Eu sunt Șuvenică, a desca de eu Șuvenică z weightlifting simulatorul Minecraft plus Martin. Ahoj. Se s tobou rodil jak devet. Ok, dobře, dneska lidi. Půjdeme do další zóny. Jak prosím tě, řekni mi, proč tady, když jsem na tom spavnu, proč tady máš zabugovaný ty pety, tvoje? Mě to taky zajímá, jako co to sakra je. Já prostě nevím, proč jsou tam zabugovaný, je to taky jaký zvláštní, no prostě jsme jak to nějak kupovali, tak je to tam prostě zabugovaný, no je to divný. Takže já si nakoupím asi nějaký jídlo, prostě, aby jsem měl tady ještě nějak něco do budoucna, no a jdeme teda koupit novou rumku za 5000. Takže pozor, co to tady tentokrát máme? Máme tady teda nějaký, jo, činky, ale my reálně budeme jako brát všechny ty věci najednou, jo. Počkej, chceš mi říct, že snad potřebujeme mít nějakou ještě. Hej, pojď sem. No. Musíš si to koupit taky. A nebo ne? Ten vstup. Počkej. Neříkej mi. Já si myslím, že to musíš koupit taky. Jo. Yes! Takže v podstatě já nebudu tratit. Yes! Tak to jsem rád. Bubčky, co, ty nemáš peníze? Ne, počkej, když jsi to do toho vstoupil. Jo, počkej, když jsi klikl na to buy, tak jsme to mohli koupit vlastně oba najednou, ale mě to hodilo, že nemám prachy. Aha, no zajímavý, no nicméně dostáváme tady teda ranec peněz, čušte na to, co tady v podstatě máme, takovýhle tyhle ty rotopedy a všechny možný jiný vědy, no chápeme se, je toho tady opravdu hodně. Nicméně pokud se vám bude velikou líbit, jo, samozřejmě to znáte, když tady 2000 lajků, tak to bude super, super, super a hlavně bude další díl, že jo, klasika, známe se. Nicméně tady ty činky tady, můžeš to se vším házet. Hej, hustíš, tady máš dokonce udělaný i jako ty šatny. Víš co, tady na začátek máš šatu prostě. O, šatny. Že seš. Jsem boss týto tělocvičny. Dobře. Tady máš šatny, víš co, tady máš skřínky a všechno. Martin, nechceš si tam jít převlíknout? Kači pas. Ach jo, no dobře. Ok, hej, jdem si koupit nějaký pety, jo. Jdem si asi koupit nějaký pety, uvidíme, co tam teda z toho dostanem. Tentokrát teda za 2000. Já mám 8 táců, takže bych toho teda mohl nějak využít. No a uvidíme, takže uncommon pet. Co to bude tentokrát? Co to je? Oh, já mám poníka! Počkej, poníka? A on má zrovna lak! Oh, no tak to si, ne, tak neříkej mi, že to má lak. Já mám druhý poníka, úplně jinýho. Růžovýho. Tak to je top ještě víc. Dobře, vážně mám, hej, ale dost, vážně mám třetího poníka. To už není vtipný. No tak počkej, tak když si půjdu otevřít, já. Co to je? To je vypadá na morče spojený s prasetem. No. Jako, co? O, vážně máš mouchu? Speed. Aha, no to jasně. A další speed. OK. Další speed. Zase další speed. Další speed. Jdeme dál. A... Buffness. Ježišmarja, tak to je top. Oh, no tak. Já chci 10 taky... 10 000. No. 10 Počkej. Tak. Co? Mě jste nedal. Jak to? Ty jsi mi ho portl. Vidíš, to máš? Teď to máš hozené. Máš to v klidu. Já potřebuji ten speed už jenom. Takže uvidíme, no. Hej, jsi tam? Ne, nejsi tam. Já jsem si myslel, pá, jestli nevíš, kolik je, za kolik je další to vajco. Nevíš? Martine. Ano. Nevíš, za kolik je to vajco? Za to další? Myslím, jo. Že 15. No, tak to by bylo reálně fajn, kdybychom tady trošku všechno sebrali. Dobrý. Počkej, já jsem reálně zvědavý, jak to by... Hele, nesedím v tom nějak divně? Možná. Mně to reálně přijde, že v tom sedím nějak blbě. Jako... nevím, jako...
jsem ti do toho sednul. Bože. Hele, tak máme... Ty máš 15 tisíc, jsem chtěl říct, že já mám taky 15 tisíc, já 15 tisíc nemám. Ale že bychom mohli přijít na ty další možná. Jako, zkouknu se, jako. Já bych spíš reálně, jako spíš potřeboval ještě teda jako tamtej, že? Nebo jednoho. Ahoj. No už máš. No nemám, já jenom ten speed, že jo. Jo takhle, ty nemáš toho speed jednoho. No, právě to potřebuji ještě. Tak si dám radši hranolky a jdu. Dobrý, ne, já to jdu koupit, teďko by už na to měl mít, takže by to mohlo fakt vít. Pojď, to půjde. Doufám v to, pojď, prosím. Že mě ten jump mě teda docela štve, abych se přiznal takhle, jak furt neustát. Počkej. Dobře, kde udělali soudruzi chybu? OK, kupuju tohleto, prosím, dej mi speed. Nice, na první pokus. A jo, já jsem si myslel, že to je bal, tak dobrý, tak paráda, tak rovnou teda za 15 táců, tak uvidíme, co to bude tentokrát. Co to? Hele. Kiklop? Okay. Já potřebuju... Jo, a je to teda buffness zase, jo, ale... Kiklop? Nějaký? Možná to vypadá tak, počkej, já se zkusím dostat... Ty tam chceš nějak dostat přes to, nebo co? Ale mám poníka. Ty jsi ho tam sebral právě, ten dement. Co jsi dostal? Ale, co to je? Co máš? Luck trojka. Hej, tak to není jako fair tohleto. To jako reálně není luck. To je špatné. No je to luck. No pro tebe jo, ale pro mě je to špatný. To zase dopadne, tyjo. Hej, no tak, hoď to. Dobrý, já už mám taky 15 tisíc, takže já si půjdu asi pro něco dalšího. I když já teďko se jako dostávám větší ten buffness, což je taky docela fajn. Co si budem? Mám, kolik máš teď vůbec buffness? Já mám teďko 188. Já mám 214. Jak to, že má fot víc? Koně jsem dostal? Jo, to bude speed na 100%. No, let's run. Tak počkej, já zkusím otevřít. No. Hele, koň! Takže taky budeš běhat jak magor? Uí. Ne, vypadni z toho, tak. Ne, dobrý. Ty krása, tady to teda jako, že reálně jako jede. Ne, proč do toho furt lezeš? Ne, on furt neustále do toho leze, to je úplně taký naprd, teda bych se přiznal. No, nicméně, mě teda zbývá luck, Martinovi zbývá buffness ještě koupit. Jak to tam nahoře, WTF? To byly dva spavnutý v sobě, to je úplně dva stejný, tyjo. Dobrý, ne. Dobroš, hej, jak to, že máš 37 tisíc? Já nevím, jak se to stalo. Jasně, no já mám zase buffness. To si děláš legraci ze mě, ne? No tak počkej, tak si jdu otevřít já. Počkej. Tak pojď. Co ne. Máš? Já jsem bugl. Já jsem možná bugl. Počkej, zkusím počkat. Nebo chceš portnout? Ne, ale mě to bude furt portovat sem. A nebo bych si reálně já mohl koupit ještě něco? A to by tě mohlo odportnout, ne? Zkus to. No, tak počkej, já vidím peníze. Vidím nějaký ty prašulky hezky. Teoreticky, nebo počkej, za těch 500, možná, ne, počkej, 15 tisíc, zkus prodat, koupit další vejce, protože asi já vypadá, že se to trošku bugli asi. Možná trošku. Ale je to divný, jako, že jsi takhle tam... Ale? Uslyším zvuk. Co to udělalo, co tam máš? Je, luck, tak nic. Ech, jakže prej nic? Vážně. Buglej? Ne, co? Ne, speed. A okej, okay, tak já za 15 tisíc, tak pojď, prosím. Co to? Ne, to je taky speed. Na sakra, to je speed. Ne, luck! Cože? Jo, feeling lucky, takže já mám všechny tři. Yes. Ale reálně teďko třeba nevím, kolik stojí ta další zóna. 75. To si děláš legraci.
tak to si to musíme našetřit každej. No právě. No jako mě, já potřebuju ten buffness, no jedině. Kolik máš buff? Samozřejmě, že dostanu luck. Kolik máš teďko momentálně level? Buffness? No. 268. Já už mám 320. Vážně? A docela jako jede to docela rychle, musím říct. Když má nesedej furt do toho, to je jak u dementů. Docela jako to jede rychle, už mám 338. 340. Jako teda za chviličku budu mít těch 550 úplně jak by smet teda jako. A už mám 60 tisíc. Já už budu mít lidi reálně našetřit na další zónu. No já jsem furt musím kupovat vejce, protože mi to ne... Nedává, co? No aspoň, že tak. Už to máš? Jo, s buffness. Aspoň z těch zbylých 4000. Okej, okay, hej, já už mám 76, takže lidi, já to vidím na to, že Martina tam teďko necháme. A reálně prostě budeme pokračovat prostě příště. Vypadá to, že už jsem celkem jako velký, mě teda aspoň teda přijde. Zatím mi to teda tak přijde. No, lidi, uvidíme se příště u dalšího dílu, kde teda momentálně půjdeme do té poslední zóny, kde teda budeme stát, doufám, teda házet s těma autama, jestli ne, tak to bude pěkně na prd. No. Ale snad se mi splní, se nebudu házet s autem. Takže asi tak, uvidíme se příště a zatím se mějte. Čus. Ahoj.